Sounduje ti to? Jo, sounduje. Čum. Na co? Také ty auto úplně nabourené. Všechny ale. Počkej, půjdem. Málo vody. Na tu druhou stranu. No, teď jdem pomalu. Málo vody je. Kaluš. No, myslím, že to nebude jediná. No, spíš kanalizace, jdem, počkej. Dělej. Pojď sem. Hej, jako to protipovodňové opatření, co tu udělali, myslím, že... ty no vole. málo. Tak někomu upravil keř. Strom. No tak se večet. Na Vánoce. Hej, jestli bude pršet takhle, takže... Ne. Ve sluníčku. To už prostě Půjdeme ještě k nám, hej, tam to bývá vyšší. To už prostě nestíhal. Miloš, půjdeme ještě tam k nám se podívat na ten most. Kolik je hodin? Nevím, tak 7? Půl 8? 7, půl 8 den.